Strana 17, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak se podíváme na úlohu A. 3 kg mrkve stojí 30 korun. Kolik korun stojí 1 kg? Kolik korun stojí 5 kg mrkve? Takže nejdříve si uděláme zápis. Ještě jednou budeme číst a budeme to předělávat do zápisu. 3 kg, 3 kg. A že je to mrkvé, to si budeme pamatovat, stojí 30 korun. Tak, kolik stojí 1 kilogram? Takže to je jeden otazník. A tady jsem vidím, že tady jsou dvě otázky. Kolik korun stojí 5 kilogramů? Takže to je druhý otazník. Tak, jdeme na to. Podtrhneme si zápis pravítkem a počítáme. Takže nejdříve ten jeden kilogram. Jak ho vypočítáme? Samozřejmě, že z těch třech kilogramů cena je 30 korun a tu vydělím počet, počtem dílů děleno třemi počtem kilogramů. Rovná se 10, takže jeden kilogram stojí 10 korun. A když znám ten 1 kg, kolik stojí, tak se můžu pustit i do, toho, do těch 5 kg. Znám 1 kg, 10 korun, a já chci 5. Krát 5 rovná se 50. Takže 5 kg stojí 50 korun. 5 kg. A do odpovědi samozřejmě, že napíšeme mrkve. Takže zkontrolujeme si řešení. 1 kg 10 korun. Výpočet máme dobře. 5 kg mrkve stojí 50 korun. Bezva. Vy se teď puste do B. Napište si zápis. Vypočítejte, přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, máme hotovo, tak si to Bčko přečteme. Za čtyři hodiny se v závodě vyrobí 200 kusů výrobků, kolik kusů se vyrobí za jednu hodinu, kolik kusů se vyrobí za tři hodiny. Takže váš zápis. Čtyři hodiny, 200 kusů, jedna hodina otazník a tři hodiny druhý otazník. Tak, jak jste počítali? Za jednu hodinu 200 děleno 4, protože za 4 hodiny 200 kusů rovná se 50. Jednu hodinu máte teda, za jednu hodinu vyrobí 50 kusů výrobku a teďka můžete na ty 3 hodiny, 50 krát 3 rovná se 150, za 3 hodiny se vyrobí 150 kusů výrobku. Tak, dokázali jste to, máte to správně, no tak fajn, vy dokážete už vypočítat takhle náročnou slovní úlohu.